Halo. Ano? Hezký podvečer. Hezký podvečer, pánové. Pan Liška už dovykládal. Je mi velkou ctí přivítat vás na této předvolební debatě, která se bude týkat tématu, jež momentálně hýbe Evropou. A nejen z toho důvodu, že se blíží evropské volby. Budeme se bavit o tom, jak dostatečně funguje současná imigrační politika, jak dostatečně se jí umíme vyhnout my, protože my s imigranty v podstatě problém nemáme. Ale otázkou je, zda imigrant je problém, anebo zda z něj můžeme mít i nějaký zisk, nějaký pozitivní benefit. Do této debaty jsme pozvali prostřednictvím organizace Člověk v tísni ty hosty z řad politiků, zástupců politických stran, které reprezentují ideový proud ve čtyřech nejsilnějších frakcí v současném Evropském parlamentu. Za skupinu Evropské lidové strany evropských demokratů je to kandidát KDU-ČSL pan Pavel Svoboda. Za skupinu Progresivní aliance socialistů a demokratů v Evropském parlamentu to bude zástupce ČSSD, pan Libor Rouček, který momentálně migruje z letiště sem do debaty. Dále za skupinu aliance liberálů a demokratů pro Evropu ALDE přijal pozvání pan Ivan Jančárek, kandidát hnutí ANO. Dobrý večer. A za skupinu Zelených a Evropské svobodné aliance přijal pozvání předseda Zelených Ondřej Liška, také kandidát. Dobrý večer. Pozvali jsme i dva lidi, řekněme, z profesního backgroundu, kteří můžou poskytnout své zkušenosti, které se migrace týkají, ať už z toho pohledu migrantů samotných, anebo ať už z pohledu biznisu, který migraci může vlastně pozitivně využívat a může z ní těžit jak ten biznis, tak vlastně i celá společnost. Je jim pan Michal Kadera, ředitel vnějších vztahů Škoda Auto Mladá Boleslav. Dobrý podvečer. A pan Martin Rozumek, ředitel organizace pro pomoc uprchlíkům. Dobrý večer. Pánové, dobrý večer vám všem. Ještě bych ráda poděkovala Evropskému integračnímu fondu Evropské komise za zorganizování této akce a pak také prostoru Era Svět za poskytnutí tohoto prostoru. Děkujeme. Abychom se podívali na stávající čísla, tak, která nám jaksi osvětlí to, proč to téma je tak důležité. Fakt je ten, že ačkoliv z celého světa v Evropě žije v úzovkách nedobrovolně v rámci situace mimo svůj domov asi 11% lidí, kteří jsou uprchlíky nebo kteří opustili prostě svou rodnou zem, protože celkově těch lidí je až 40 milionů po celém světě, tak za loňský rok vlastně starý kontinent obdržel nejvíce žádostí o azyl. Bylo to skoro 500 000 lidí, bylo to o třetinu více než v roce předešlém a očekává se, že letos to zase bude víc. No a teď je otázkou, zda ten stávající azylový systém, zda ta stávající azylová politika je dostatečná, zda mají nějaký smysl rychlá řešení, která nabízejí protiimigrační politici a zároveň také otázkou samozřejmě musí být, zda imigrant pro nás je přítěží, anebo zda jak se může obohatit i náš život například, nejen po té ekonomické stránce. Pánové, první otázka na vás všechny. Hlavně tedy na politiky a vás pak, pánové, se budu ptát na jiné věci. V současnosti společnou azylovou politiku řídí tzv. Dublin 2, což znamená, že o žádosti o azyl u každého uprchlíka musí rozhodovat ta první země, do které ten dotyčný či dotyčná vstoupí, což se dotýká hlavně jihoevropských států, nejvíce tím trpí Itálie a Řecko. Souhlasíte s tím to, že vlastně nejvíce zatíženy jsou jen určité konkrétní země, a nebo by se podle vás měli na tom podílet na té imigraci i ostatní, včetně nás?
Můžete možná? Ano. Já vás pak budu prostřídávat, ale teď to vezměme po pořadě. Děkuji za tuto otázku a za tu možnost se s vámi nějakým způsobem podělit o můj názor na tuto problematiku. Se domnívám, pokud mluvíme o uprchlické krizi a vůbec o tom, jaké je napětí na jižní hranici schengenského prostoru, je třeba si říci, že nemáme pouze jižní hranici vnějšího prostoru, schengenského prostoru, ale máme i teda východní hranici. A co je podle mě daleko zajímavější, je skutečnost, že vlastně v Evropě největší způsob, nebo způsob, jakým se nejvíc dostává migrantů do Evropy, je legální cesta. A ta legální cesta je samozřejmě přes letiště, leteckou cestou, kdy de facto vstupuje do Evropy kolem 350 tisíc osob, které žádají o azyl a de facto vstupují na turistická víza a následně poté, co překročí dobu určenou k tomu, aby tedy mohli strávit jako turisté, tak žádají o azyl a stávají se z nich ilegálové. Na druhé straně nezlehčuju ten problém uprchlické krize, protože vlastně v roce 2012 bylo agentura Frontex, která je zřízena od roku 2004 členskými státy Evropské unie, aby podporovala a koordinovala ochranu vnějších hranic schengenského prostoru, tak zaregistrovala asi 60 tisíc nelegálních vstupů do schengenského prostoru, z nich asi 4/5 byly přes jižní hranici a ta 1/5 byla přes východní hranici. Samozřejmě máme tady krizi v Sýrii, máme krizi v Afganistánu, máme krizi ve Středoafrické republice. Samozřejmě ta krize ta nezmizí a bude pokračovat dále. Některé státy jsou vystaveny, bych řekl, většímu tlaku, nicméně, když se podíváme na statistiku, kde byly podány ty azyly, tak vlastně v roce 2013 největší číslo bylo v Německu, 127 tisíc, a to není země, která by ležela na jižní hranici. Takže samozřejmě je otázkou, zdali se nějakým způsobem na tom podílet jakoby společně, či nikoliv. Já osobně se domnívám a myslím si, že to my jako hnutí ANO to máme v programu, že to není otázka, která by se měla řešit společně v rámci celoevropského ve smyslu přidělování kvót nebo něco takového, ale je to otázka, kterou by měly si vypořádat sami členské státy, samozřejmě za podpory a úsilí ostatních členských států s tím, že samozřejmě ty členské státy, každý z těch členských států má svoji nějakou politiku, kterou k tomu může přispívat. Ano, není proto, aby tedy se ti imigranti rozprostřeli nějak více do zbytku Evropy. Hnutí ANO je proti tomu, abychom měli nějaké kvóty. Jo, není o tom, že de facto není, aby se volně pohybovali po Evropě, tím, jakmile se legalizuje jejich pobyt tak v rámci Evropy, tak samozřejmě je to úplně něco jiného, takže to už není ta otázka. Ale my se domníváme, že prostě otázka rozprostírání kvót není správná, abychom omezovali pravomoci národních států. Pane Svobodo? Já taky děkuju tedy za pozvání, za to, že tady mohu něco k tomuhle říci. No já bych spíše pro tu společnou odpovědnost byl. Ono to tak zaprvé trochu vyplývá z logiky schengenského systému. My jsme uprostřed schengenského systému, my vlastně nemáme žádnou vnější hranici. Překvapivě máme velmi nízký počet azylantů, jestli se nepletu, tak to jsou nějaké stovky u nás. Takže my vlastně tak trošku benefitujeme z toho, že tu vnější hranici chrání někdo za nás. Takže z pohledu České republiky, pokud tedy jsme partneři v Evropské unii a chceme benefitovat z volného pohybu osob, tak si myslím, že bychom měli také participovat právě i na té ochraně vnější hranice a ne být černým pasažérem tohoto systému. My nemusíme mít žádné velké hraniční kontroly, neutrácíme peníze za tohleto, tak bychom měli tedy nějak participovat na finančních nákladech a mluvíme v podstatě o financích, že jo? Těch, kteří tu tíži nesou za nás. Pane Liško?
Já taky děkuji za pozvání, dobrý večer. Já bych se vlastně chtěl vyjádřit trochu nesouhlasně s tou optikou, tak jak tady byla na začátku postavena, jestli imigranti, azylanti jsou buď na jedné straně ohrožení, anebo na druhé straně nějaký zisk nebo benefit, zvláště pro firmy. Já si myslím, že jsou to především lidé a ti lidé se stávají imigranty, utečenci, žadateli o azyl z různých důvodů. Někdy protože chtějí pracovat v Evropské unii, ale ve velkém procentu jsou to lidé, kteří utíkají před nesnesitelnými životními podmínkami a Evropa je pro ně stělesnění možnosti začít znova, začít kvalitnější, lepší život. A proto jsou země, zvláště na hranicích Evropské unie, konfrontovány s obrovským přílivem a končí to často velmi tragicky. Všichni znáte obrázky děsivé z Lampedusy, z dalších míst. Já si myslím, že pokud Česká republika je a chce být stejně solidárním členem Evropské unie, jako jsou ostatní země solidární s ní a byly, a to v různých projevech, ať už je to v rámci kohezní politiky na evropských fondů, či řady jiných aspektů, tak potom je jednoznačné, že i my musíme převzít a máme převzít určitý díl odpovědnosti za vnější hranice Evropské unie a za sociální soudržnost v jejím nitru. Já si myslím, že Dublin je přežitý. Myslím si, že Dublin je něco, co potřebuje zásadní reformu a je naší povinností a odpovědností hledat cestu, jak rovnoměrněji distribuovat tu odpovědnost za příchod mimo evropských občanů do Evropské unie i ke státům, jako jsme my, kteří s tím nejsou konfrontováni v takové podobě. V minulém roce Švédsko 55 tisíc žádostí o pobyt v České republice bylo, myslím, těch azylových žádostí nějakých 500 nebo 600. Znamená, ta čísla jsou zásadně odlišná a myslím si, že jsme i na žebříčku Světové banky patříme k těm nejbohatším zemím světa. My už dávno nejsme zemí rozvíjející se, nýbrž rozvinutou a to by mělo odpovídat i našim činům tady v této oblasti. A poslední věc, kterou chci říci, myslím si, že je potřeba proměnit úplně ten obraz toho, jak o těchto lidech hovoříme. Například tady pan kolega Jan Čár použil slovo ilegálové. Jo? Já si myslím, že neexistují ilegální lidé, že nesmí existovat ilegální lidé, že to jsou pořád lidé a lidské bytosti, kteří v tu chvíli třeba nemají státní příslušnost nebo dokumenty, ale je potřeba ve všech stupních řízení s nimi zacházet především humánně a s jejich respektem a ochranou jejich lidské důstojnosti a teprve poté se zabývat tím, jaký mají ekonomický přínos. Děkuji. Děkuji také. Teď bych ještě dodatečně chtěla v naší debatě přivítat pana Libora Roučka, zástupce ČSSD, kandidáta do Evropského parlamentu. Dobrý večer, pane Roučku. První otázka. Já už jsem... Přiletěl jsem přímo z Bruselu, letadlo mělo asi 30 minut zpoždění, ale přivezli jsme pana Pan Ki-moona, generálního tajemníka OSN, takže jsme tady všichni. Pane Roučku, my tu teď hovoříme o Dublinu 2 a zajímalo by mě, zda souhlasíte s jeho momentálním nastavením, či zda byste byl pro revizi ve prospěch těch jihoevropských států, aby odpovědnost za imigranty byla přenesena i na ty zbývající. Mě nenecháte ani vydechnout. Jo. Já podle své vlastní zkušenosti, já jsem byl takový trošku Dublin 2, protože když mě bylo 22, tak jsem odešel, emigroval, šel jsem do exilu, přešel jsem ilegálně hranici z Jugoslávie do Rakouska, z Rakouska do Německa, v Německu mě zavřeli a poslali zpátky do Rakouska. Čili to je takový Dublin 2, nebo je to konvence o uprchlících z roku 1951, protože vy musíte požádat o azyl prostě v té první svobodné zemi. Takže jako já jsem musel v Rakousku, kde jsem ho dostal, tak prostě uprchlíci, kteří přijdou, já nevím, řekněme, ze Sýrie do Řecka, nebo... prvního vstupu rozhoduje... Přesně tak, jo. Samozřejmě, že jsou období, kdy na ty země je příliš velký nápor. Jako bylo v roce, řekněme, 1956 nebo 68 pro Rakousko, tak je to také dneska pro ty jižní země.
Já jsem byl před rokem v uprchlickém táboru na Maltě. Malta, jak víte, má 400 tisíc lidí, v tom uprchlickém táboru je několik tisíc lidí, jo, hlavně Etiopčanů, Eritrejčanů, prostě lidé dále z Afriky, nejsou to ani tak z těch prvních zemích, jako je ale třeba Tunisko, Alžírsko, Maroko a podobně. No, ti lidé přijedou na Maltu, na té Maltě zůstat nechtějí, protože většina jich má příbuzné někde, já nevím, řekněme ve Francii nebo prostě v jiných zemích. A přesto v těch uprchlických táborech prostě musí žít, než se vyřídí všechny náležitosti. Trvá to dlouhé měsíce, ne-li třeba v některých zemích roky. Jo. Místní uprchlíky tam rádi nemají, takže je v zájmu celé, nejenom třeba té Malty nebo Itálie a podobně, ale myslím celé Evropské unie, ten azylový proces urychlit. Jestli by měly být ale nějaké kvóty, já jsem k tomu velmi skeptický. A to už z toho důvodu, že každý ten uprchlík prostě chce jít někam do země, kde má tu svoji komunitu. Jo? Tak jako já jsem šel do Rakouska nebo do Německa, tak když přijdou Ukrajinci, řekněme, tak jdou buď to k nám, nebo jdou do zemí, jako je Španělsko, prostě nebo třeba Portugalsko v těch zemích, kde jsou. Zase když přijdou lidé z Magrebu, většinou jdou do Francie, do Belgie, tak já myslím, že ani ty kvóty by nic nevyřešily. Protože jakmile ten uprchlík, když dostane azyl, když má volný pohyb, tak půjde tam prostě, kde zná řeč, kde má své a nepříbuzné známé krajany. Děkuji. Upozornění, kdykoliv můžete vstoupit do naší diskuse se svým postřehem či dotazem, stačí se přihlásit, poté se představte a můžete hovořit plně. Ano. Já se teď zeptám pana Rozumka. Někteří z kandidátů do Evropského parlamentu se tedy vyslovili proto, abychom sdíleli odpovědnost za imigranty, kteří směřují do Evropy. Z vašeho pohledu je Česko dostatečně připraveno, ať už jaksi technicky pro případný příliv více imigrantů, ale i řekněme co do tolerantnosti? Děkuji za pozvání. Já bych úplně na úvod řekl pár čísel. My jsme oslavili před pár dny, respektive oslavili, to je špatný výraz, Libanon před pár dny přijal svého miliontého uprchlíka ze Sýrie. Ta země má 4,4 milionu obyvatel, to jak kdyby jich k nám přišlo kolik, 2,4 milionu. Matematika mi nikdy nešla, ale tak nějak to zhruba bude. Celá Evropská unie loni přijala 435 tisíc žadatelů o azyl. To není ani polovina toho, co zvládl ten Libanon. A teď Česká republika, pan Liška má pravdu, těch nových žádostí bylo asi 500, dohromady jich bylo 700, z toho 200 opakovaných. Takže my z těch 43 tisíc se podílíme počtem 700. Já si pamatuju doby, kdy u nás bylo 18 tisíc žadatelů o azyl, zvládli jsme to. Pamatuju si doby, kdy přišli lidé z Kosova, sami jsme je v té době přivezli, humanitární transporty, našli se ubytovací zařízení na hotely, penziony, na horách, které jsem měl tu možnost jako mladý právník tehdy objíždět, zvládli jsme to. Takže my teďka, když v té kampani syrské vyzýváme naši vládu, aby přijala 1000 Syřanů, možná právě z Bulharska, protože tam jich přichází značný počet a Bulhaři vůbec tu situaci nezvládají, tak mně to přijde jako takový rozumný počet, ale my jsme nepřijali jakoby dobrovolně ani jednoho. Takže my si každý druhý rok dobrovolně přijmeme skupinu přesídlenců, v posledních letech to byli Barmánci, ale ten náš postoj i vzhledem k těm číslům, i vzhledem k české historii nebo československé, kdy jsme sami vyprodukovali 100 tisíce uprchlíků v době 48 až 89, tak mně přijde jako velmi sobecký a něco se musí změnit a musí se změnit Dublin a musíme se změnit i my. Děkuji, pane Kadero, na vás otázka. Vy jako zástupce velké automobilky umíte si představit, že byste potenciálním většímu počtu migrantů mohli nabídnout práci? Kolik vlastně lidí z jiných zemí momentálně zaměstnáváte? Dobrý večer, já taky děkuji za pozvání. Je to pro mě taková unikátní příležitost sedět ve předvolební debatě, aniž bych sám se musel ucházet o nějaký politický post, takže já mám tu výhodu, že cokoliv řeknu, tak nemůžete volit ani pro mě, ani proti mě, tak to mi dává takovou krásnou svobodu. Z pohledu Škody Auto, my máme skoro 26 000 zaměstnanců
a jsou z nějakých, zhruba 200 z nich jsou cizinci, teď myslím cizinci, kteří pochází ze zemí mimo Evropskou unii a i včetně unie jich bude ještě něco více, jsou u nás v podstatě na všech postech, od výrobních linek až po management, jo, máme dneska už jsou cizinci i Slováci, takže šéf designer je třeba Slovák u nás ve firmě. Pokud jde o nabírání nových zaměstnanců, my máme problém s tím, že jich nemáme dost. Teď mluvíme o tom, že bychom neměli dost migrantů, my nemáme dost vzdělaných, technicky vzdělaných lidí, takže každoročně to je několik stovek nových pracovních míst, nových zaměstnanců, které potřebujeme na různé profese nabrat. A ve většině případů je nám jedno, odkud pocházejí, jde o to, jestli dokážou provádět, mají ty kompetence, dokážou dělat nějakou tu konkrétní práci. Ale možná ještě tady udělám, to je ta moje svoboda toho nepolitika. Já se tady zamyslím z pohledu průmyslu nad tím slovem solidarita, protože mě to vždycky baví, když se diskutuje o nějaké konkrétní problematice, tak vždycky ta solidarita má trošku jiný význam a trošku jiný náboj. A to už je mimo mandát společnosti Škoda Auto, a když bych mluvil za sebe, za Michala Kaderu, tak samozřejmě budu rád, když bude dost peněz na to nějakým způsobem na jihu Evropy přijímat ty uprchlíky, kteří určitě to není jejich jako prvotní volba, že by se hnali za nějakým perfektním bydlením, oni většinou jsou k tomu nebo často i dotlačeni. Na druhou stranu ta solidarita je minimálně dvousečná, protože solidarita by měla být i také mezi třeba staršími členskými státy nebo bohatšími členskými státy a mezi námi. Když se podíváte třeba, vezmu dva příklady nám blízké v oblasti průmyslu, na ekologické limity pro vůbec nějakou průmyslovou výrobu. Takže se podíváme na rok 1990, 89, 90, i když se podíváme na rok vstupu 2004, tak si dokážete představit, že zejména ekologická úroveň našich továren u nás v Polsku, v Maďarsku byla úplně někde jinde, než třeba ve Švédsku. A my potom musíme plnit víceméně stejné limity ekologické během pár let. A tam už ta solidarita na to, kdo nese ty náklady, trošičku chybí. Stejně tak, když se podívám na energetiku, ceny elektřiny, my máme nějakých necelých 5 korun za kilowatt hodinu, na průměr malý byt, myslím, že v Praze, kolik budete platit, 600-700 korun za elektřinu. A je to relativně dost oproti ceně elektřiny někde v jiných členských státech. My do toho musíme rozpouštět to, že máme špatný energetický mix, že pálíme uhlí, že nevyrábíme třeba tak, jako Rakušáci z vody nebo jako Severani. To znamená, tady taky chybí solidarita. Solidarita mezi tím, že když dáváme nějaké stejné limity, když chceme, aby všichni v Evropě měli třeba lepší vzduch nebo měli čistější elektřinu, tak to generuje nějaké náklady a v každém místě ty náklady jsou různě velké. To znamená, i tohleto my z pohledu průmyslu vnímáme trošku jako nějaký segment té solidarity. Pan Liška tu, myslím, že jste to byl vy, zmínil loňskou říjnovou tragédii u jeho italského ostrova Lampedusa, kde se potopila loď s 366 ilegálními uprchlíky. Jak se vám, pánové kandidáti do EP, pozdával přístup Evropské unie, která na jednu stranu těm utonulým vystavila státní pohřeb, na druhou stranu ty přeživší označila právě za ilegální migranty? Pane Liško, když tak jako první můžete, abychom to otočili zpětným chodem. To chutí se vyjádřit k těm ekologickým ekologické solidaritě, ano, ne, ale tak, chápu, že to není téma téhle debaty. Pane Liško, běžte do pana Kadery klidně, ale stručně a pak Lampedusa. Jo, ne, já se budu věnovat imigraci a třeba zbyde časy na tohle. Ale stručně nesouhlasím zásadně, jo, ale... já si myslím, že s každým tím utonulým člověkem u těch břehů Itálie umírá tak trochu i celá Evropa. Jo. Protože tam končí vlastně, tam se nezhmotňuje ten sen, který ale zároveň Evropu, nejenom ta poslední desetiletí, ale v těch nejlepších tradicích Evropy vlastně žene kupředu. A tahle myšlenka není protichůdná, není to protimluv ekonomické prosperitě, a není to nic, když to přepočteme třeba jenom do ekonomických kategoriích, tak to není nic, co by Evropu stálo konkurenceschopnost, nebo kvůli čemu bychom my se měli nějak významně a zásadně uskrovňovat. To je mýtus. Naopak Evropa, členské země významně získávají právě na imigraci. A já se do téhle debaty se klidně pustíme, ale musí před závorkou stát to, v jakých podmínkách těchto lidí žijí a před jakými podmínkami utíkají.
A Evropská unie se v tomto chovala nesmírně pokrytecky, jestli na to mám odpovědět, liknavě, a chová se liknavě dlouhodobě, ale nejvíce pokrytecky se chovají země, které odmítají tenhle ten princip solidarity. Já si nemyslím, že bychom měli zůstat u nějakých kvót. Jo? My jsme se tady vyslovovali, já si nemyslím, že kvóty jsou jedno jediné řešení. Existuje řada cest, řada forem solidarity, ať už posílení rozpočtového právě těm nástrojům, které pomáhají integrovat uprchlíky, imigranty. Je tady cesta při dnešním stavu digitalizace, elektronizace celé veřejné správy a Evropské unie. Si dokážu představit, že by naopak tyhle systémy mohly fungovat lépe, než fungují, a že by bylo možné zavést relativně malými náklady to, aby se nemuseli ucházet o azyl pouze v místě toho prvního příchodu, ale aby tenhle ten systém byl významně jako rozšířen tak, aby lépe distribuoval solidárněji tady tuto odpovědnost mezi ostatní země. A poslední věc, zároveň si myslím, že byť Evropská unie dnes má pravidla, zákony evropské, které regulují azyl, azylovou proceduru, tak zdaleka transpozice těchto směrnic do národního práva, ta je tak nedokonalá, že přesto, že máme společné předpisy, tak v každé té zemi trvá tahle procedura rozdílné období, obnáší to rozdílné procedury a tak dále. To znamená, tím prvním krokem by podle mě mělo být sjednocení tady těchto pravidel plošně v celé Evropské unii a hledání cest, které by i ty země, které to doposavať odmítají, přiměly k více solidarity se zeměmi, které jsou prostě pod náporem téhle situace mnohem kritičtěji. Pana Svoboda a v úvozovkách důstojný, respektive bez úvozovek, důstojný či nedůstojný přístup EU například na pozadí té lampedůské tragédie. Já jsem si tu otázku zapamatoval, děkuju. No to je ale strašně složitá otázka, protože se v ní, jaksi v ní snoubí nebo jde proti sobě skutečnost, že prostě máme co do činění s lidmi, s lidskými bytostmi versus samozřejmě evropské sobectví, zájem na tom, aby na prvním místě byly uspokojovány třeba potřeby zaměstnanosti lidí, kteří jsou u nás nezaměstnaní. To říkám proto, že je potřeba opravdu v té debatě podle mého názoru nesměšovat uprchlíky s těmi, kdo prostě hledají z ekonomických důvodů lepší život. Podle mého názoru ty dvě kategorie musíme striktně rozlišovat. Uprchlíci prchají, protože v zemi svého původu nemohou žít, Sýrie. Křesťané v muslimských zemích někteří a tak dále. Zatímco ta ekonomická imigrace, myslím, že tam ten selektivní přístup Evropské unie, pokud by byl aplikován citlivě s dodržováním lidských práv, je do určité míry oprávněný. Když mluvím o lidských právech, tak mi v hlavě právě tanou ty obrázky z těch utečeneckých táborů, zejména v jižních zemích, kde tedy ta situace zacházení s těmi uchazeči o azyl, jak si řekněme eufemisticky, neodpovídá tomu, co si představujeme asi všichni pod důstojným lidským zacházením. Takže abych tedy jako politik odpověděl na vaši otázku, což se moc často nestává, že jo, tak já nejsem tak příkře jaksi negativní v tom postoji Evropské unie, protože chápu ty důvody, které prostě zacházení s těmi, kdo v Lampeduze přežili, vedli Unii, a prosím, to jsme členské státy, to nejsou žádný marněťani v Bruselu, že jo, k tomu, jak tomu přistupovali. Opravte mě, jestli se pletu, ale Lampeduza, to je otázka ekonomických migrantů, to není otázka uprchlíků. Je to tak, že jo, nepletu se. Tedy tolik. Pan Jančárek? Já samozřejmě, každý ztracený život
je tragédie. A já myslím, že z toho se samozřejmě musí vycházet. Jako jo, to je, bohužel v dnešním mediálním světě na obrazovky se dostane pouze neštěstí, které má nějaké násobky. A čím větší násobky, tím lépe se prodává mediálně. Takže samozřejmě Lampedusa byla jako to, co se odehrálo v ten daný moment a samozřejmě a mělo to nějaký vliv na mediální obraz v rámci Evropské unie. Bohužel stalo se těch uprchlíků, kteří se dostávají nebo se snaží dostat do Evropy, je samozřejmě velké množství. Jak jsem řekl, v roce 2012 jich bylo 65 tisíc. Na druhé straně mohu zase znovu zopakovat, největší počet podání žádostí o azyl bylo v Německu, 127 tisíc. Takže je tady nějaká jistá disproporce a je to nějaká věc, jako, kdy vlastně musíme opravdu hledat jakoby, vážený přístup ke všemu. Nemůžeme žít jakoby, s pocitem toho, že ta solidarita musí spočívat v tom, že se musí pomáhat jednomu křídlu v této záležitosti, protože je řada dalších věcí, že jo, kde některé další státy jsou na tom nějakým způsobem hůře. A nebo eventuálně lépe. Že? Jako je Portugalsko, které leží na stejné jižní ose, jako ležíme my, že? Tak přijímá, teda, jako leží teda ty jižní státy, tak tam ten počet azylantů je 500, takže je to zase úplně o ničem jiném. Já osobně se domnívám, tady byl velmi dobrý příklad, pan Rozumek řekl z Libanonu, já vzpomenu ještě jednu zem, Jordánsko, dneska vemte si největší vůbec jako uprchlická krize, která vůbec existuje na světě, je syrská krize. Že jo? A de facto ta situace nemá řešení a budeme se s tím potýkat dlouhodobě. A samozřejmě musíme nějakým způsobem v rámci Evropské unie najít možnost, jak částečně této katastrofě zabránit. A samozřejmě je to o tom, že co vlastně my budeme dělat, jak budeme pomáhat těm zemím, které sousedí třeba s tou Sýrií a které přijímají. Libanon, Sýrie, teda Libanon, Turecko, Bulharsko, Jordánsko. To jsou věci, kde jsou potřeba miliardy. A samozřejmě Evropská unie, ať si říkáme, že je sobecká nebo nesobecká, tak je největším donorem v této oblasti. Takže já bych trošičku mírnil ty výrazy, co se týkají sobeckosti a jak tím způsobem se k tomu stavíme. Ono to ne všechno vypadá tak jasně na první pohled, jak se zdá. Děkuji. Pane Rouček? Co Evropská unie potřebuje, co zde již bylo řečeno, je sjednocení prostě určitých pravidel, tak, abychom měli vlastně společnou azylovou a imigrační politiku, protože my pořád nemáme. Pořád se říká Evropská unie, jo, ale jak vidíte i z této debaty, jsou to jednotlivé členské země, z níž některé přijímají více uprchlíků nebo vůbec přistěhovalců, některé méně. Když mluvíme o Syrii, nebyla to Itálie, nebylo to Řecko, ale bylo to Švédsko, které vlastně nabídlo každému Syřanovi nebo Syřance, prostě který nebo která se dostane na území Švédska pobyt. No, takže vidíte, že přístup těch států je různý. Jak říkám, my potřebujeme společnou azylovou a imigrační politiku. Co také potřebujeme, a to jak z hlediska ochrany hranic, tak i z hlediska pomoci potom těm nešťastným uprchlíkům, kteří po stovkách jedou prostě na bárkách přes Středozemní moře, potřebujeme posílit, máme proto instituci v Evropě, je to Frontex, jo, tak potřebujeme posílit kapacity Frontexu. Právě po té tragédii v Lampeduze, jo, padla rozhodnutí, ano, bude více, ano, lodí, bude pobřežních, bude více letadel, bude užší spolupráce mezi jednotlivými zeměmi, jo, ale zase je to prostě taková kombinace toho komunitárního přístupu, ale hlavní roli hrají jednotlivé státy. A jak už bylo řečeno, my musíme opravdu rozlišovat mezi, řekněme, uprchlíky, kde je humanitární krize, jako vidíme dnes v Sýrii a kolem Sýrie. Já v těch uprchlických táborech třeba v Jordánsku byl, loni tam bylo nějakých 100 tisíc lidí, dneska je tam prostě milion, to je vůbec největší uprchlický tábor, ten Zartavi, co máme dneska na světě. Jo. Tak zase prostě humanitární pomoc. Tam, pokud se některé státy rozhodnou prostě uprchlíky přijmout, ano, proč ne, jo, ale
je to zatím prostě jenom na těch jednotlivých státech. Co také, nevím, jestli to tu již bylo řečeno, ale o co se jak jednotlivé státy, tak Evropa jako celek snaží, je mít určitou spolupráci s těmi státy severní Afriky. Takže například Španělé mají velmi úzkou spolupráci s Marokem, no, takže třeba některé uprchlické tábory už jsou přímo v Maroku, tam je uprchlíky postaráno prostě jak z hlediska zdravotní, bezpečnostní a tak dále. No, tím si také samozřejmě Španělsko do určité míry chrání to, aby do té země prostě nepřicházeli nelegální uprchlíci. Když se podíváme vlastně po celém světě, nenajdeme jedinou zemi, a to ani Spojené státy, ani Austrálii, ani tady v Evropě, ani nikde jinde na světě, zemi, která by byla totálně otevřena prostě uprchlíkům a přistěhovalcům. V každé zemi máme určitý prostě mix, kde se přijímají teda jak uprchlíci, když je nějaká humanitární krize, tak je řízené přistěhovalectví. Já jsem dlouhou dobu žil v Austrálii. Austrálie to má jako velmi, velmi důkladně toto propracované. Jo. A podle mého názoru je potřeba, aby si něco podobného vytvořila postupně i Evropa. Protože uprchlíci jsou jedna záležitost, ale my také musíme mluvit o přistěhovalectví. Protože když se podíváte na demografii celé Evropy, jednotlivých zemí i České republiky, jo, v České republice, podle mého, pokud si chceme udržet počet obyvatel, nevím, 10,5 milionů nebo 10 milionů, každý rok musíme přijmout nějakých minimálně 30, 40, 50 tisíc přistěhovalců. Takže tolik zase... Trošku, aby jsme tu diskuzi třeba posunuli dál. Děkuju. Jednak já jsem zaznamenala šum v sale, když dohovořil pan Svoboda, tak jestli někdo chce reagovat, tamhle se hlásí paní, nebo slečna. Dostanete mikrofon, vydržte. Dobrý den, Monika Mazlová, studentka. Chtěla bych se zeptat pana Svobody a možná pana Roučka, tím si nejsem jistá, já jsem na to opravdu narážel, ale jakým aparátem byste chtěl rozlišovat mezi těmi vašimi dvěma skupinami migrantů, jedny teda byly z té humanitární krize, jste zmiňoval třeba ze Sýrie, a potom ty jako emigranti teda za nějakým z ekonomického pohledu příjemnějším životem. Děkuji. Já myslím, že na to existují prostředky a systémy. Samozřejmě základem je ta země původu, odkud ten migrant pochází. Když víme, že v Sýrii je krize, tak zjistíme poměrně snadno, zda ten člověk je Syřan nebo není Syřan, a tím je to podle mě dáno. Já to nevím, jestli je potřeba sofistikovanější odpověď, ale konzulární služby tohleto zvládají poměrně, myslím, odborně a s přehledem. Pane Rouček a pak pan Jančárek. Já myslím, že to rozlišení je jasné. Máme-li někde krizi jako v Sýrii, prostě jedná se o uprchlík, jedná se o humanitární krizi. Z jiných zemí, pokud tam není občanská válka a podobně, je to ekonomická migrace. Jo. Nedělejme si iluze, když se podíváme třeba do Afriky, když jdete do afrických zemí, ať jdete kamkoliv, okamžitě se lidé vás ptají, kde seženeme vízum, je v Evropě práce, chceme jít do Evropy. Takže se máme demografii. Když já jsem chodil do školy, mě vždycky bavil zeměpis, jo, Afrika měla 500 milionů obyvatel, dneska má miliardu, za 30 let bude mít 2 miliardy. Většina lidí chce za lepším, chce do Evropy. Jo. Čili my si toto musíme ujasnit. Jo. Nelze být naivní, nelze totálně otevřít hranice, i když by to bylo, řekněme, humanitální a tak dále, jo. Čili aby jsme prostě toto viděli i z tohoto pohledu. Čili ano, uprchlíci, jedna věc, je potřeba pomoct, to je bez debat. Jo. Druhá věc je přistěhovalectví a tam podle mého názoru, jak to dělají jednotlivé země, jak to dělají třeba Spojené státy, Austrálie, Kanada podobně, bychom si měli vybírat tak, aby třeba ti ekonomičtí migranti nebo vůbec lidé, kteří se tu chtějí usadit,
splňovali nároky třeba podniků, jako je Škoda Auto, aby z toho měli ekonomický příjem nejenom ti lidé, kteří přijdou, ale i lidé, kteří žijou a pracují tady na území jak České republiky, tak Evropské unie. Pane Jančárku, vydržte, pan Liška se hlásil předtím a dost se tu vrtí, takže se má něco dost na srdci. Mikrofon. Pardon, pokud ale pan Jančárek chce ještě reagovat na ten dotaz. Jo, tak jo, tak já mám k něčemu jiným. Já děkuju. Ono rozlišení mezi, jestli dali to humanitární důvody nebo je to ekonomická, tak je to v rámci toho nařízení, které přijalo v rámci Dublinu 2, byl přijatý v roce 2003, že tomu přišlo nařízení Rady Evropské unie, že a tam jsou jasně stipulovaná kritéria, která musí probíhat v rámci azylového řízení, takže tam to poznáte, že kdo je kdo. Samozřejmě to jednoduché není, jenom že přichází ze Sýrie, on samozřejmě z kterékoliv normální země, když přichází nějaký žadatel, azylant, tak samozřejmě on může být postižen tam něčím jiným, jako jo, může být, jsou ohrožena jeho lidská práva, já nevím, třeba sexuální orientace nebo něco takového, že jo, takže samozřejmě z tohoto pohledu jako, ty úřady postupují a vyhodnocují, ale tam jsou přesně specifikována kritéria v rámci toho nařízení. Pan Liška? Já si myslím, že v praxi to rozlišení mezi ekonomickými uprchlíky a humanitárními uprchlíky je velmi vratké. A to proto, protože jsou často v zemích, třeba i severní Afriky, jsou lidé velmi chudí, kteří žijí fakt v otřesných podmínkách, poslední peníze nebo se ještě zadluží, vystavují se obrovskému nebezpečí, koupí za poslední peníze, zaplatí nějakému překupníkovi, který je někam přetáhne. Znamená, ta situace není úplně jednoznačná, není úplně černobílá, ale myslím si, a to bych chtěl říci, trošku něco jiného, a totiž my zelení jsme sice idealisté, ale nejsme naivní. Jo. Prostě je potřeba si říci, že vymezovat se, jak to říkal pan poslanec Rouček, otevřít úplně hranice, která, já nevím, jestli tady potom někdo volá, jo. Já to určitě nejsem. A jestli po něčem voláme, tak je naprosto realistický přístup k té situaci. Je úplně evidentní, že migrantů méně v dohledné době nebude, možná spíš více než méně. To znamená, ani kdybychom opevnili Evropu, udělali z ní neprostupnou hráz, neprostupnou by to pevnost, tak prostě stejně neomezíme příliv. Naopak ještě posílíme ilegální překupnictví, obchod s lidmi a tak dále. V podstatě, já nevím, jestli vy to potvrdíte z praxe, ale v podstatě se dá říci velmi volně, že čím restriktivnější přístup té dané země k udělování azylu k migrantům, tak o to více kvete obchod s lidmi a ilegální přechody hranic. To znamená, Evropská unie musí, a my spolu s ní, najít úplně nový přístup k této věci a vyvážit několik dimenzí té záležitosti. Za A je potřeba posílit a jasně definovat, rozšířit a jasně definovat možnosti, jak legálně získat pobyt v Evropské unii. A nemyslím tím jenom nějakou evropskou modrou kartu, jako je zelená karta ve Spojených státech, ale klidně i toto, jako loterie občanství, ale především možnost, jak získat legálně pobyt trvalý v Evropské unii, sjednotit tato pravidla na celém území. Za druhé, je potřeba vytvořit mechanismy solidarity a pomoci těm zemím, které jsou s tímto konfrontovány nejvíce. A za třetí, je potřeba co nejvíce soustředit pozornost na preventivní opatření, prevenci migrace. To znamená pomáhat lidem co nejvíce tam, kde žijí, tak aby vůbec nemuseli utíkat za lepším životem z těch zoufalých podmínek. To znamená řešit kořeny toho utrpení, té chudoby, těch nedůstojných podmínek, ve kterých žijí. To je, a k čemu to směřuje? To směřuje k mnohem vyšší míře globální odpovědnosti Evropské unie. My jsme, Evropská unie, tedy my, jsme sice největším donorem na světě, co se týče rozvojové spolupráce, rozvojové pomoci. Ale neúplně se to tak projevuje, ne vždycky tahle ta rozvojová spolupráce je komplementární s ostatními politikami Evropské unie. Existuje nesčetně důkazů toho, že společná zemědělská politika dotační Evropské unie zároveň ničí podmínky pro rozvoj lokální ekonomiky v okolních zemích a v méně rozvinutých zemích. To znamená, na prvním místě je potřeba, aby se to, o čem se běžně dneska mluví v nevládních organizacích, v think tancích, u nás i v zahraničí, aby se konečně dostalo do praxe, do politiky Evropské unie a evropské politiky, migrační, zemědělská, ekonomická, bezpečnostní, aby se konečně staly
mnohem více konzistentními, než je tomu dneska. Ten případ, který tady byl jmenován, Severní Afrika, to je pěkný, dokonce i s Kadáfím byla dohoda o tom, že si ty uprchlíky bude nechávat tam na poušti a tak dále. To znamená, je potřeba šířit ten prostor bezpečí a spolupráce, rozvoje v tom nejbližším okolí Evropské unie. Dovolte mi jenom zakončit tenhle vstup takovou jednou citací, která je z úst jedničky na kandidáce sociální demokracie, pana profesora Kellera, který řekl v jednom z rozhovorů, myslím před 3-4 týdny, který se týká mimo jiné i Ukrajiny, kde, cituji téměř doslova, řekl, že varuje Českou republiku, českou vládu, aby se angažovala na Ukrajině v tom konfliktu na jakékoliv z těch znesvářených stran, protože by se taky mohlo stát, že kdybychom se příliš angažovali na straně té demokratické opozice, která tam provedla něco na způsob puče, tak bychom se taky mohli ocitnout v situaci, kdy budeme, cituji, zachváceni vlnou ukrajinských uprchlíků a budeme tady čelit nezvladatelné vlně těchto migrantů. A já si myslím, že tohle je v podstatě zvrácený přístup k lidským právům, k migraci i k odpovědnosti, kterou Evropská unie má mít, zvláště ke svým nejbližším sousedům. Pane Ročku, chcete nějak obhajovat slova pana Kellera? Já slova pana Kellera nějak obhajovat nebudu, ale... Jo. Pan Liška řekl, co že jsou chtěli, není neobhajitelná. Co bych chtěl říct, pokud jde o Ukrajinu, já tam jsem v podstatě každý měsíc, byl jsem tam před revolucí, byl jsem tam během revoluce, byl jsem tam po revoluci, minulý týden jsem byl v Moldavsku, takže si jsem velmi dobře vědom prostě těch problémů, které tam jsou a samozřejmě, že Evropská unie se snaží pomoct, ať to jsou lidská práva, občanská práva, právní stát, ať je to ta zmíněná prostě stabilizace té situace. Protože když se ta situace vymkne z rukou, máme tady opravdu prostě obrovský problém a obrovský konflikt. Pane Rozumku, nebudou jenom samozřejmě uprchlíci. Pane Rozumku, fakt je ten, že drtivá většina uprchlíků migrantů zůstává v rozvojových zemích a do Evropy se dostanou jen ti movitější z nich, kteří mají vlastně peníze na tu cestu a je to opravdu zlomek těch lidí. Je tedy opravdu adekvátní používat slova jako uprchlická krize, hrozba pro Evropu, když nás tu žije 500 miliardy? Myslím, že vzhledem k těm číslům lidí, kteří přicházejí ročně žádat o azyl do Evropy, to žádná krize není a ani nebyla, co snad jsem na světě. Jo. To prostě jsou pořád strašně skromné počty, když to srovnáme s tím, kolik lidí přicházelo do Pakistánu, z Afghánistánu, do Iránu, z Afghánistánu a ty státy se v podstatě nijak nebránily. Mě úplně udivuje ta, řekněme, otevřenost, ta ochota pomoci právě těch nejchudších zemí těm svým sousedům. To prostě to, co předvedli Iránci a Pakistánci pro občany Afghánistánu, nebo tam byla taková zajímavá výměna třeba mezi Afghánistánem a Tádžikistánem, kde ty státy si hrozně pomáhali v době, kdy utíkali uprchlíci z Tádžikistánu do Afghánistánu a pak naopak. To mně přijde, že prostě u nás je naprosto nemyslitelný. My se tady bavíme, jestli přijmeme 40 barmánců nebo nepřijmeme a nemáme skoro žádný uprchlíky a tam prostě to lítají statisíce až miliony a samozřejmě krize uprchlické jsou většinou v těch zemích, kde tedy probíhá nějaká válka a ty okolní země jsou postižené, ale myslím si, že i Evropa si musí tu svoji globální roli uvědomovat a ty státy, ze kterých utíkají uprchlíci, jsou každý rok velice podobné, letos nebo loni to teda byla hlavně v prvé řadě Sýrie, ale na druhém místě je to Rusko. Rusko je tam každý rok v první trojce až čtyřce zemí, která nejvíce produkuje uprchlíky na celém světě. A pak je to pořád prostě podobné státy, Somálsko, Eritrea, Sudán. Já se ptám, co jsme my jako Česká republika, teďka všechna čest člověku v tísni, a my jako Evropská unie udělali v Somálsku, v Eritreji, v Sudánu, takže I ten názor, že z Afriky to jsou sami ekonomičtí imigranti, vůbec ne. Italové, před pár lety jsem si to studoval, 50% těch, co dorazí na těch lodích na Lampedusu, tak prostě 50% z nich se kvalifikovalo jako uprchlíci podle Ženevské úmluvy. 50% ne, takže já jsem tam viděl v té skupině do Itálie jenom jednu, opravdu řekl bych,
ekonomickou vlnu a to bylo asi 30 tisíc, jestli se nepletu, Tunisanů. Ale jinak prostě to se vůbec nedá říct, že jsou to ekonomičtí uprchlíci, protože ty země, ze kterých pochází, tam se nedodržují lidský práva, často tam je diktátor, který brutálně potírá opozici a nedá se nic dělat. Pokud jsme podepsali Ženevskou úmluvu, tak máme povinnost ten případ posoudit a pokud splňuje kritéria, tak azyl udělit. Pane Rouček, tu jako první načal téma z hlediska demografického chmurné budoucnosti. Vy, pane Kadero, jako zástupce biznesu, vaše firma už teď řeší, že brzy nebude mít kde brát své lidi? Vnímáte tuhle obavu? Určitě. To myslím, že je velký problém. Když se podíváme na českou ekonomiku, tak z nějakých 33-34% jsme ten náš hrubý domácí produkt je tvořený z průmyslu, z průmyslové výroby a dlouhodobě nějakých 15-20 let, možná když řeknu od revoluce, tak se nebudu tolik mýlit, říkáme, máme problém s technickým školstvím, s technicky vzdělanými lidmi. Protože byla taková mantra, každý by měl být ekonomem, kulturním antropologem, právníkem s kravatou, aby vydělával velké peníze, politologem případně, nebo evropským manažerem, to je moje oblíbené. To je. A ono i třeba filozofuje potřeba, třeba v korporátní strategii někdo, kdo má filozofické vzdělání, se uživí, ale bude jeden a nebude jich 2000. To znamená, těch technicky vzdělaných lidí je málo a pokud my jsme ekonomika, která má 34% z průmyslu a ekonomika, která zhruba z 80% je tvořená exportem, tak potom doopravdy ty zaměstnance do těch průmyslových podniků nutně potřebujeme a ta demografie nás dohoní, protože ti vzdělaní mistři, vzdělaní nástrojáři a podobně máme před sebou nějakých 10 let, když nám začnou odcházet do důchodu a bohužel teprve v poslední 1-2-3 roky se být učněm nebo jít na nějaký výuční obor bez maturity stává znovu sexy. Nám strašně dlouho trvalo, než jsme dostali, máme třeba svoje vlastní učiliště, asi tisíc žáků, učiliště Škoda Auto. A každý, kdo tam projde, tak má zajištěnou práci. Rovnou prostě výuční list, rovná se nabídka zaměstnání. 92% zhruba těch absolventů rovnou přijímá tu nabídku, nastupuje k nám do práce, dalších asi 6% pokračuje na naší firmě vysoké škole, 2% jdou ke konkurenci, protože nechtějí pracovat přímo ve firmě. To znamená jakoby perfect match, jak my si ty lidi vychováváme. A teprve nedávno se nám povedlo zvýšit vůbec podíl třeba dívek jako studentek na tom odborném učilišti asi na 8%, protože prosím, snažíme se, ale prodat a ukázat, že je celá řada oborů v automotiv, které jsou i jako genderově neutrální, je docela obtížné. A potom tady mám možná ještě dva komentáře. Já vždycky, když poslouchám Ondru Škor, mi to potom možná vysvětlí, případně vrátí ten nesouhlas. Já si říkám, že možná jsem se špatně vyjádřil, jo? Protože já když poslouchám jeho, tak si říkám, když jestli takhle smýšlejí všechny think tanky a i třeba zelení, tak od toho průmyslového pragmatismu nejsou tak vzdálení. Možná ta moje nepřesnost v tom původním vyjádření byla z našeho pohledu, jsem mluvil o té solidaritě. Já nebo průmysl by asi vůbec neměl problém s tím, že máme něco financovat. Perfektní. To je jenom tak, že podle mě, bohužel, ten systém nikdy nevygeneruje tolik prostředků, aby se zaplatilo všechno, co je potřeba. Je potřeba vždycky dávat nějaké priority a potom případně je to odpovědnost vás, politiků, těm voličům nalít čistého vína a říkat, ano, pojďme se tady bavit třeba o společné azylové a migrační politice, ale, milí občané, bude tě to stát z tvého platu třeba 1500 korun ročně. A těch 1500 korun ročně se musí někde vzít. Že bys to zdanil ty jako občan je asi nerealistické, to znamená, musíme to vzít někde jinde, tak se zhorší třeba infrastruktura, nebude tolik peněz, které se do toho nasypou. Část toho se určitě uspoří na rezervách ve fungování státní správy, no, takže dá se s tím způsobem pracovat, ale myslím, že to je často o té prioritizaci, ta solidarita třeba v této oblasti, já to plně podporuju, ale musíme vždycky říkat, že to má nějaký náklad a kde na to vezmeme. A já zároveň jsem přesvědčený o tom, že těch peněz v systému je dostatek. Jenom pro ukázku, naše firma odvádí jenom na dani z příjmu a na odvodech fyzické právnické osoby víc než 8 miliard ročně do českého rozpočtu. Třeba energetika solární nás stojí asi 500 milionů ročně. Jsou peníze, které my někam vydáme. A teď doufáme a věříme, že ti politici, kteří spravují věci veřejné, ať už na evropské nebo na české úrovni, mají tu odpovědnost vůči voličům dobře volit ty priority a v podstatě s těmi i našimi, i vašimi penězi nakládat tak, jak je nejlepší. Pánové, pakliže budeme věřit slovům pana Rozumka, který odmítá, že by Evropa čelila
imigrantské uprchlické krizi a že by imigranti byli hrozbou pro Evropu. Tak co říkáte tomu, že ale voliči na ty protiimigrační předvolební sliby slyší? Vždyť teď ve Francii uspěla v komunálních volbách Národní fronta Marine Le Penové a dokonce se ve Francii odhaduje, že její krajní pravice, ta Národní fronta, by mohla v EP volbách uspět, jako vyhrát. Jakoby to vypadá, že voliči, akcionáři vás, politiků, vlastně neslyší dobře na vaše sliby a spíše tedy rozumějí nebo věří těm rychlým slibům. Co tomu říkáte? Klidně pan Liška, tady za první. Jenom bych chtěl říct, že akcionáře má, ano, my máme voliče, jo, jako zelení, ale... Tak já jsem právě jmenovala všechny. Jo, děkuju. Já si myslím, že to je fakt závažná věc a že právě tahle diskuze, o to jsem... Kvůli tomu jsem vděčný, že ji Člověk v tísni pořádá, protože tohle téma bývá diskutováno zpravidla jenom tehdy, když je zneužíváno k získávání politických bodů. A o to důležitější je, aby se z téhle z té diskuze, nebo duch téhle diskuze v zásadě věcný, přenesl co nejvíc k širší veřejnosti, protože Česká republika není ohrožena imigrací, azylanty. Tohle je problém, který je celoevropský a my za něj musíme přijmout určitý díl odpovědnosti, ale to, jakým způsobem se třeba fašizující síly, jako je třeba Úsvit, chopí tohoto tématu nebo chápají tohoto tématu, tak je samozřejmě děsivý. A samozřejmě, že v době nejistoty, zvláště v hospodářské krize, tak jako kdykoliv v minulosti, lidé jsou vystaveni nejistotě, strachu ze ztráty zaměstnání, zhoršování kvality života, tak logicky se nabízí, a to není nic nového, ani neříkám nic zásadního, objevného, se rádi uchylují k těm, kdo dokážou označit nějakého viníka velmi jednoduchého. Jo. Já bych vám tady přečetl jenom takový krátký citát z jednoho z volebních programů. Jo. Schválně hádejte, čí je. Nechceme Evropu plnou nepřizpůsobivých imigrantů, kteří na předměstí pálí auta, prodávají drogy a zanáší k nám mimo jiné radikální islám. Nezveme do obýváku hosty, kteří odmítají naše hodnoty. Tak kdo ví, jak se přihlásí, kdo ne, já vám napovím, to je KDU ČSL a jejich program do evropských voleb. A já si myslím, že ta míra populismu a vlastně latentní xenofobie, která je dlouhodobě vlastně přítomná v české společnosti, tak je úplně na snadě. Proč ji nesebrat, když je tak blízko, proč ji nevyužít, vždyť přece po volbách už se zase můžeme chovat kultivovaně a tak dál. Tahle témata v sobě skrývají obrovské riziko v tom, že to není možné jen tak snadno vzít zpátky. Že to, co se vypustí, tak je džin z lahve, ten se roztahuje a je mnohem těžší vrátit tu debatu do kultivovanější podoby. Proto je tak důležité, že se bavíme, měli bychom se raději bavit o těch číslech, o tom, kolik těch lidí je, co to skutečně přináší, kolik Česká republika vynakládá na integraci těchto lidí. Já jsem ještě jako ministr školství navštěvoval zařízení, která spadala do kompetence ministerstva školství, to jsou různá vzdělávací zařízení pro děti uprchlíků, azylanty, byly tam legendární, třeba jako ten mladý, myslím, že to byl Ukrajin, nebyl to Rus, který ve 13 letech na kole na Ukrajině, teda to kolo byla Ukrajina, přijel z Moskvy až tady sem do Česka, bylo tady dlouho vystaveno na ministerstvu školství. Jsou to dramatické osudy, jak se sem ti lidé dostávají. A Česká republika nechává tyhle lidi, ačkoliv na to má prostředky, a je to v její prospěch, dokonce je to ekonomicky výhodné pro Českou republiku a českou společnost, tak je nechává žít v otřesných podmínkách. Já si naopak myslím, že lidé, kteří tady jsou v tomhle postavení, žádají tady o azyl, žádají tady o přiznání státní příslušnosti, tak by měli mít téměř stejná práva a přístup k veřejným službám jako čeští občané. Stejně tak nesouhlasím, nebo naopak si myslím, že by se mělo prosadit to, aby například pracovníci, kteří sem přijdou ze třetích zemí do Evropské unie, vydělají si tady, odvádějí daně a tak dále, aby měli právo si například příspěvek do důchodového systému za určitých podmínek vzít sebou do té země původu, kam zpátky odcházejí. To jsou prostě věci, které jsou otázkou férovosti a měli by se skutečně otevřeně diskutovat bez té míry populismu, v jaké se to děje nyní. Tak, pane Svobodo. Ne. Imigrace není hrozbou a zejména není hrozbou pro Českou republiku. Pan poslanec Rouček tady už zahájil tu debatu o číslech
že Česká republika potřebuje imigraci proto, aby v budoucnu ustála svůj důchodový systém, zdravotní systém a tak dále. A KDU-ČSL je po říchu vlastně dlouhodobě jediná strana, která podporu rodin a dětí v této zemi za cenu i jaksi sbírání negativních bodů v naší liberální společnosti deklaruje a stojí si za ní. Takže bohužel vlastně z tohoto pohledu demografického potřebujeme imigranty, aby doplňovali to, co demografický vývoj na území České republiky i jinde jaksi vykazuje ty nedostatky. No a co ten váš slogan, co tady citoval pan Liška? To mě tento slogan spíše míří na to, že s určitými skupinami imigrantskými přicházejí do našich zeměpisných šířek také osoby, které mají jiný styl, vyznávají jiné hodnoty. A pokud tyto hodnoty jdou za hranici dodržování lidských práv a lidská práva Evropská unie prohlašuje za svůj ústavní základ, mluvíme například o rovnosti mužů a žen, kterou nedodržujeme, ale to je jiná debata, tak se domníváme, že takovýto lidé, kteří nechtějí dodržovat lidská práva, by asi neměli procházet tím sítem lidí, které potřebujeme v Evropě. No ale víte co, ten slogan trošku zjednodušeně konstatuje, že všichni, kdo se míří, tak vlastně netouží po ničem jiném, než zapalovat auta na předměstích. Tady no. Pan Kadera by to možná ocenil, že by prodali více aut. A placení migranti by zapalovali staré vozy. I tak to můžete číst. Samozřejmě hesla volebních programů jsou vždycky zjednodušující a chcete-li, můžete to číst takhle, ale je to míněno. Ale trošku právě brnkáte na tu strunu nízkou, kterou jak si někteří voliči mají. Jo? Jestli to není záměr právě z vaší strany, to takto... No. Znovu říkám, smyslem tohoto komponentu bezpečné Evropy je to, aby Evropa trvala na tom, že i imigranti musí dodržovat evropské standardy dodržování lidských práv. To je všechno. Pane Jančárek? Já jsem chtěl ujistit, pane Lišku, že teda samozřejmě my máme akcionáře i voliče a máme jich násobně víc, teda než strana zelených, takže to samozřejmě jsem rád. Nicméně... Já úplně nezdílím to nadšení prostě na tu problematiku té společné odpovědnosti. Jo. Já po mé zkušenosti dlouhodobějšího pobytu v některých zemích Evropské unie vidím, že i mezi zeměmi, které bychom řekli, jsou si velmi blízké, a teď mám na mysli třeba Dánsko a Švédsko, tak, že by měli stejný přístup k problematice azylové politiky nebo migrační politiky, tak to není pravda. Prostě každá ta společnost, každý ten stát se k tomu staví jinak. Takže my musíme hledat, musíme hledat v rámci Evropské unie ten společný denominátor, na kterém jsme ochotni a schopni se shodnout. Jo. Nemá smysl si tady stavět jako vzdušné zámky a vlastně otrhávat se co ty lidi nechtějí. A ty lidi jsou naši voliči, kteří se nějakým způsobem za to musí postavit a musí se cítit a musí důvěřovat těm politikům, že vlastně vyjadřují jejich zájmy. A není to jenom o čistě jedné skupině nebo druhé skupině, ale je to o tom, o nalezení nějakého společného konsenzu, společného jmenovatele. Samozřejmě souhlasím s tím, co říkal tady pan Rozumek, že ty čísla, které se týkají migrace a azylu vůči Evropě, nejsou nějaká přemrštěná. Já si myslím, že určitě ne a Evropa opravdu bude potřebovat do budoucnosti větší příliv migrantů a bude se s nima muset učit zacházet. Ale samozřejmě je to o tom, že aby ty jednotlivé členské státy, protože v současné době oni vlastně zpracovávají většinu té legislativy, které se týkají integrace těch migrantů,
migrantů je v kompetenci národních států, takže samozřejmě oni se s tím musí nějakým způsobem vypořádat. A to je věc, jako, která je podle mě důležitá, protože samozřejmě, když vidíte, že jak vám rostou xenofobní představy a vlastně nálady ve Francii, v Holandsku, tak samozřejmě, a přitom je to země, třeba Holandsko určitě v našich podmínkách by byla země, která je, kterou, ke které se chceme my připodobňovat nebo se s ní chceme srovnávat, ale samozřejmě jsou tam úplně jiné podmínky, takže jejich řešení asi budou jiná, než jsou naše řešení, takže to je podle mě velmi důležité. A co se týká otázky migrantů jako lidí, kteří se můžou uplatnit. Samozřejmě já si myslím, že migrace vždycky přináší velké obohacení pro tu celkovou společnost. A není to jenom pracovní, a to samozřejmě Škoda Auto uvítá. A nicméně, když se podívám na Škoda Auto, tak je třeba říct, jako v České republice 8% nezaměstnanost. Jo? A takže asi něco špatného je v rámci lokálního trhu práce. Že? A nějakým způsobem, jak jsme schopni vytvářet a vzdělávat naše generace, že? Aby byla schopna uplatnit. Když nejsme schopni najít tisíc zaměstnanců pro Škodu Plzeň, teda Škodu Auto, pardon, tak asi je něco chybného, když máme 500 000 nezaměstnaných tady v České republice a měli bychom to řešit tady a z toho bychom neměli, to je není otázka jako azylové politiky a migrační politiky v rámci Evropské unie. Děkuji. Pane Roučku, ještě jak vy se díváte na vzestup těch protiimigračních a nacionalistických stran a na případný úspěch Marine Le Penové ve Francii? Tak já, pane Roučku, jsem říkala. Já, pardon. Jo. Vy jste to komentoval. Ona to není jenom... Vy jste svůj prostor využil jinak. Jo. Ona to není jenom Marie Le Pen ve Francii, kterou máme v Evropském parlamentu, on je to taky Nigel Farage, který je také v Evropském parlamentu, on je to Geert Wilders v Holandsku. Jo, a my si musíme položit otázku, proč třeba právě tyto dvě země, Velká Británie a Holandsko, které ještě před 10 lety byly nejliberálnější, nejotevřenější, a to i vůči cizincům. Jo, proč skončili tak, že tam dneska hrozí, že ty krajně pravicové strany vyhrají? Proč? Protože tam byla určitá naivita, pokud je o otevřenost hranic. Já to řeknu prostě tak, jak to vidím, řeknu to natvrdo. Čili my musíme najít rovnováhu právě mezi humanitární pomocí, když je prostě nějaká krize, musíme najít rovnováhu mezi řízenou migrací. Musíme mnohem lépe integrovat lidi, cizince, které máme. My jsme nejhomogenější společnost v celé Evropské unii. Máme tady jenom něco přes 4% cizinců a do toho počítáme ještě Slováky. Žádná jiná země není takhle homogenní. A přesto tady máme rasistické, xenofobní názory. Co s tím dělat? Prostě jedině dlouhodobé vzdělávání, dlouhodobá kultivace, která by měla začít již na školkách, na školách a prostě a tak dále do společnosti. Vysvětlovat lidem i z pohledu právě toho demografického, ekonomického, jaký dopad to na ně bude mít jednou v penzijních systémech, prostě když naše země se stvrkne, nevím, z 10 na 9 milionů. Čili vytvořit tady takové povědomí, jo, aby lidé se necítili ohroženi, když sem přijde, já nevím, ročně, jak říkám, 30, 40, 50 tisíc, prostě 50 tisíc cizinců, jo. Ale jde o to, aby ti cizinci byli začleněni ve všech těch, já to nebudu opakovat, oblastech, o čem tady mluvil pan Liška, jo. Protože my jsme země, která má jedny z nejtvrdších podmínek například pro získání občanství. Když mluvíte s některými, já nevím, Ukrajinci, kteří jsou vzdělaní, kteří jsou učitelé, kteří jsou zdravotní sestry, inženýři a oni dělají prostě na nějakých podřadných pracech, někde tamhle sekají v létě trávu, jo, tak je to tragédie nejenom pro ty lidi, ale je to také vizitka naše a je to ohromná ekonomická ztráta, protože oni mají na mnohem větší vzdělání a kvalifikaci, než aby někde prostě v létě tamhle sekali trávu nebo dělali nějaké pomocné práce. Takže já myslím, že my bychom se měli i právě poučit i z toho Holandska, i z té Velké Británie, jo, vysvětlovat lidem, dělat to tak, aby tady u nás prostě nenarostly tyhle ty xenofobní nálady. Když jsme u toho islámu, kolik je tady muslimů v této zemi? Pár stovek. Jo, a jsou lidé,
bohužel i v KDU-ČSL, kteří z toho, kteří, jak bylo viděno na tom programu, prostě kteří z toho dělají téma, kteří z toho chtějí vytřískat předvolební. Jo. Ve Francii, kde je nějakých, já nevím, 10-11% muslimů, tak by se to ještě dalo pochopit. Jo. Já to neomlouvám, já s tím naprosto nesouhlasím. Naprostá většina muslimů, jak ve Francii, v Belgii, všude, jsou integrována, když jdete do jakékoliv školy nebo já nevím, fotbalový klub. Prostě je to dneska multikulturní, multietnický, lidem se to i líbí. Jo. Mají to rádi, jsou na sebe zvyklí, žijí spolu. No, ale třískat tady nějaký politický kapitál, já nevím, z islámu, to je dost, to mě připadá prostě dost nefér, abych to tak řekl. Asi je fér zmínit, že velkým bojovníkem proti islámu je také váš někdejší předseda, dnešní prezident, pan Miloš Zeman, pane Roučku. Pan Rozumek, pan host a pak pan Liška. Já jenom krátkou vsuvku. Všechna ta čísla, která jsem uváděl, se týkají jenom té části žadatelů o azyl. To znamená těch, kteří tvrdí, že zjednodušeně řečeno, že jim doma jde o život a proto utíkají do Evropy. Tady je pořád mnohem větší skupina a nám se to pořád té debatě směšuje, ta legální migrace a nebo řekněme ta migrace dobrovolná za účelem práce, studia, podnikání, slučování rodin s tou migrací nucenou s tou azylovou. Tady je i v České republice samozřejmě mnohem víc jako lidí, kteří byli přijati na tu migraci dobrovolnou a téměř nikdo, kteří žádají o azyl, to já kritizuji celou dobu. Ale myslím si, že my si ani neumíme u nás jakoby stanovit, co vlastně chceme od té migrace dobrovolné. Že my, ty naše politiky, ten postup ministerstva vnitra, to je v podstatě de facto samá restrikce. Tam za posledních 20 let já jsem neviděl jakýkoliv dokument, který by se dal nazvat migrační vize. Nic takového nevzniklo, to je pořád prostě reakce na něco, pak se cizincům podaří prostě nějakým způsobem to obejít, ten záměr, a zase je to reakce na to, takže máme už, jestli se nepletu, 42 novel cizineckého zákona od roku 2000, nerozumí mu už vůbec nikdo, než pár lidí na ministerstvu a pár lidí v nevládních organizacích. Ale vůbec my si nejsme schopni říct ani, jestli chceme jaké počty chceme přijímat cizinců, kteří k nám u nás chtějí pracovat, podnikat, jaké třeba profese. To jsou státy, které prostě si nadefinují, které profese jsou potřeba a dají to ve známost a ti lidé se o tato víza hlásí. My prostě nejsme schopni jakoby politiku definovat v tomto vůbec. To je jenom restrikce a reakce na něco a myslím, že to je velká chyba, že by pomohlo i Škodě Auto a asi nám všem, kdybychom v té dobrovolné části si dokázali nadefinovat, co vlastně chceme. Děkuji. Pane Liško, ještě tady volič. Možná pan Liška, že by potom reagovali. Reagujte na pana Lišku, jestli chcete. Ne. Ano. Dobrý den, Dominik Obruča. Já bych měl dva takové dotazy. Vlastně oba už to bylo trošku to téma, obě témata byly dotknutý. První věc je, já jsem loni spolupracoval s jednou neziskovkou na průzkumu migrantů v Praze a mimo jiné jsme taky byli na úřadech, cizineckých úřadech a já mám pocit z těch úřadů, jak jenom vypadají, jak jsou odstrčený mimo centrum, poměrně jako do míst, kde třeba musíte vystoupit na zastávce na znamení, těžko se tam člověk dostane, když třeba se tady neorientuje a tak dále. Taky jsem se bavil s těma lidma, říkali, že tam musí čekat velmi dlouhé hodiny, že je s tím těžká byrokracie, že ty úřady jsou velice nevstřícné. Také jsem četl v tisku, že vlastně ten postoj českého státu je vlastně nejméně vstřícný ze všech zemí Evropské unie, nevím, jestli je to takhle pravda, ale pro mě to bylo, že to je signál české administrativy, českého státu, my vás tady nechceme, a chceme, radši vás odradíme tímhle prostředím, tímhle s tím, tak jestli k tomu máte nějaké komentáře, tak to je první dotaz a ten druhý na pana Svobodu. Já k tomu budu přistupovat, jak jsem si interpretoval vaše slova, takže pokud jsem to interpretoval špatně, tak se omlouvám, ale dejme tomu, když by do České republiky chtěl přijít muslim ze Saúdské Arábie,
a vy byste mu řekli, že nechce, že ho nechceme, protože on tady chce zavádět nějaké šariu třeba, nebo prostě nějaké zvyklosti, které prostě s Evropou nemají nic společného. Jak vlastně vy to poznáte, že tenhle jeden konkrétní člověk opravdu to chce dělat? To je jako stigmatizování, který mně nepřijde správný. Tak díky. No, já bych tedy to udělala takto. Ať pan Svoboda reaguje na šariu, potom pan Liška a pan Kadera taky chce něco říct. Jo, můžeme to vzít stručněji, abychom to tak postupně sunuli dopředu. No tak, jestli dodržuje člověk lidská práva nebo nedodržuje, to se ukáže asi v praxi, že jo? To nelze říct dopředu, že každý, kdo je muslim, tak nutně musí souhlasit s nedodržováním lidských práv. To by byl teda velmi zkreslený pohled na tu věc, jo? Ale pokud se ukáže, že v praxi prostě ten člověk třeba bude se svojí manželkou potažmo manželkami tedy, zacházet jako s otrokyněmi, no tak potom by měl mít problém stejně jako jakýkoliv jiný občan tohoto státu. Tečka. Pánové Jenčárku a Roučku, na vás se také dostane, ale tito pánové se přihlásili před vámi, takže vydržte chvilinku, pan Liška. Už tu penduje delší dobu. Dobře, tak já zkusím taky stručně. Já jsem chtěl říct několik málo poznámek. Za prvé, sekuritizace, jo, to znamená toho celého tématu. Vlastně celý problém migrace, ať už té, řekněme, dobrovolné či vynucené, tak se u nás často převádí a nebo redukuje pouze na otázku, jestli je to nebezpečí, jo, jestli to je jakým způsobem. A všechny tyhle ty ostatní dimenze, včetně té kulturní, společenské, širší a tak dál, se vypouštějí. Za druhé, v zásadě bych souhlasil s tím, co řekl pan poslanec Rouček, až na jednu věc, a to, když mluvil o tom, že ve Velké Británii, například Velká Británie je příklad země, která doplácí na liberální přístup k imigraci a proto tam nyní posilují extremistické strany. Tak možná vás špatně cituji, nebo řekl jste, že to vytváří určitou protireakci v té společnosti a získávají tam větší půdu, řekněme, tyhle ty extrémní síly. Já si myslím, že ale potřeba jít ještě o kousek dál, že to není tak úplně pravda. Byly to přesně tyhle země jako Velká Británie, Belgie a další, které brutálním způsobem vykořisťovaly kolonie v Africe, v Jižní Americe, na jiných místech světa, z nichž nakonec vyplynulo bohatství, které se přetavilo do vzniku kapitalismu, zvláště v Belgii a Velké Británii, tak jak ho známe dneska. A to, že tyto země mají mnohem pestřejší společnost, je důsledkem jejich expanzivní tehdejší politiky. To znamená, oni splácejí dluh, který je snad nesplatitelný, ale v této míře dokázali alespoň otevřít tu svou společnost právě těmto lidem. A myslím si, že ta odpovědnost Evropy je v tomto celková. A třetí věc, kterou bych tomu chtěl říci, je, že tenhle problém, tak jak ho diskutujeme, z věcného hlediska problém ve skutečnosti není, to dokládají čísla, která tady vlastně uvádí pan Rozumek, ale ve skutečnosti ten problém, o kterém bychom měli diskutovat, je právě latentní xenofobia, nesnášenlivost české společnosti, která se promítá do těchto politik. A tam, kde česká společnost selhává a stát zvláště, tak je to absolutní nedostatek občanského vzdělávání, vedení a formování osobností mladých lidí, žáků, dětí k tomu, aby byli prosociálnější, otevřenější, měli hlubší znalosti o tom, co znamená to jiné, co to je islám, že to není nebezpečí, že není možné redukovat islám na nějakou vražednou teroristickou ideologii a tak dále. Těch příkladů je mnoho. Jo. Třeba pan senátor za sociální demokracii, pan Pavel Trpák třeba zaštítil v Senátu seminář, který pořádala Czech Defence League, což je organizace na téma nebezpečnost islámu, který tahle organizace je vedena na seznamu extremistických organizací ministerstva vnitra. To znamená, ta xenofobie a zvláště islamofobie proniká, ta není jenom ve společnosti obecně, ale proniká do nejvyšších pater české politiky a to je ten skutečný problém, o který bychom se tady měli bavit, protože ta čísla samotná, statistiky vlastně tím skutečným problémem nejsou.
Když tu mluvíme o tom, jak Česká republika a zda je tedy dobrou hostitelskou zemí i z hlediska imigračních opatření pro cizince, kteří tu chtějí žít a pracovat. Pane Kadero, jak vy jako potenciální zaměstnavatel těchto lidí vnímáte současná imigrační opatření? Co třeba říkáte na to, že kdo u nás získá pracovní povolení, tak nemůže pracovat nikde jinde v zemích EU? Vy máte, mám pocit, jako příklad i jiná, ještě bizarnější opatření, která tu platí? A samozřejmě řekněte i to, co jste měl na srdci, proč jste se přihlásil. Tohoto jsem si shodou okolností jako poznámku. Ten český systém, ten český cizinecký zákon, tím to, čím musí ti legální migranti nebo ti kvalifikovaní pracovníci, třeba když k nám nastupují, projít, to si nedovedete představit. To je prostě blázním. Já si vůbec nedovedu představit, my za ně ještě naštěstí to dost často vyřizují naši personalisti, ale tady k té otázce já si fakt nedovedu představit, že bychom tam, když tam jde někdo s papírem se složkou Škoda auto, že tam jde pro nějakého kvalifikovaného pracovníka, tak se k němu chovají nějak, a když tam potom půjde ten člověk úplně sám, ten migrant bude se snažit vyřídit si svoje s nějakou přiměřenou znalostí češtiny ty papíry, to si myslím, že to bude zážitek, na který dlouho nezapomene. Jo, konkrétní příklad, co my třeba zažíváme. V tuhle tu chvíli platí, že jestliže chci obsadit nějaké volné pracovní místo, tak se nejdřív musím ujistit, provést takzvaný test trhu práce, že tohleto místo není obsaditelné někým nezaměstnaným. A my tenhle ten test musíme dělat i v případě, že třeba obsazujeme místo experta na marketing pro řízení regionu Indie, kde kvalifikační předpoklad je znalost indického reklamního trhu. No, tak i tak musíme, a tím ztratíme nějaký čas, tím úřadem práce probrat, že doopravdy takhle kvalifikovaný člověk u nás pravděpodobně není. Takže máme třeba zaměstnaného Inda, experta, který je tady na dlouhodobý pobyt. No a teď si představte, že nám jeden z těch úřadů, tady v tom případě úřad práce, v běhu času, on už je tady půl roku s rodinou, změní výklad nějakého paragrafu zákona a najednou to, co po něm původně nechtěli, oni po něm teď chtějí, aby doložil, že je doopravdy vysokoškolák, protože cizinecký zákon se zpřísnil a oni nemají s bumáškou, nemají nostrifikaci, že má vysokou školu. A už tady je v těch Čechách. Takže my jako zaměstnavatel ho musíme naložit do letadla, poslat ho do Indie. On tam týden obchází všechny možné archivy, protože Indie v době, kdy on studoval před 25 lety, fungovala v té evidenci trošku jinak, než si to my představujeme, nebo než si to náš úřad představuje. Potom se nám vrátí, my ho celou dobu platíme, letenku, všechno, aby potom prokázal, že tedy doopravdy má vysokoškolský diplom, který před 25 lety nabyl, a že může vykonávat tuto práci, že ho nemáme poslat domů a nemáme vzít někoho z evidence, co nám tam tlačí nějakého, nechci říct evropského manažera, ale někoho jako téměř nezaměstnatelného. Měl jsem tady ještě dvě poznámky k tomu extremismu. To i z pohledu, myslím, průmyslu, vůbec vzestup nacionalismu a tyhle třeba francouzské volební výsledky, podle mě to je obtížně omluvitelné. No, nás to úplně děsí, protože máme nějakou gausovou křivku ve společnosti i v rámci voličstva, to znamená, můžou být voliči, kteří mají rádi, že se říká, že všechno je buď černé nebo bílé, mezi tím si vyberou. Ale já doufám, že jich není tolik. A nemůžeme přece říkat, že budeme požívat výhody globalizace, ale že za to nic nedáme zpátky. Jo, my nemůžeme jako firma platit 8 miliard do státního rozpočtu ročně, jenom na tady těch přímých daních a odvodech, pokud neprodáme v Číně 250 000 aut. To jsou prostě spojené nádoby. Je obtížné si představovat, že tady nebudu mít vůbec žádnou migraci, že budeme jenom homogenní česká společnost a zároveň si užívat to, že budu chodit na turecký kebab, že budu mít vietnamské polívky a budu kupovat čínské levné hračky. Jo, to prostě nejde, ale je to nějakým způsobem k sobě provázané. Takže myslím, že i tady z toho úhlu pohledu je potřeba se na to dívat a tam přesně souzním s Ondřejem Liškou, že vzdělávání v téhleté oblasti u nás nám velkým způsobem chybí a trošku mě to děsí, jak snadno se třeba ti francouzští voliči nechají opít rohlíkem, protože to myslím, že je pro nás, pro Evropu, obrovská hrozba. A poslední komentář, co my vidíme k těm nezaměstnaným. Další věc, která by asi ve škole měla být učena, nechci říkat vtloukána do hlavy, je vůbec vůle pracovat. To je strašné. Oni si mnozí myslí, že se pracovat nemusí, nebo že se stačí pracovat málo. To nejde. Když budete kdekoliv cestovat, tak v Londýně pravděpodobně nenarazíte na řidiče taxíku, který bude vypadat jako decentní, jako old fashioned Brit. Minimálně bude mít původ z Commonwealthu. Když se podíváte do jakéhokoliv obchodu v Paříži, tak pravděpodobně ten, kdo vám bude s potravinami, kdo vám bude prodávat, taky nebude splňovat váš stereotyp toho, jak vypadá průměrný Pařížan. A v tu stejnou chvíli je mě potom trošku s podivem, jak je možné, že si někdo, ať je to v Británii, ať je to ve Francii, ale pro nás to platí taky, stěžuje na to, že máme nějaký region v Čechách, kde máme desítky tisíc nezaměstnaných, ale zároveň ti nezaměstnaní už by to taxikáře dělat nešli.
nebo do kavárny, chraň Bůh, že by se někde honili po hospodě, že by sbírali sklo. Přece ono je to pohodlnější zůstat v tom místě, kde ta práce není, případně říct, tady tu práci já nechci, já chci dělat něco lepšího, být na té podpoře v nezaměstnanosti a v podstatě zatěžovat i národně ten systém. A ten systém potom nemá jinou volbu, než třeba vzít toho kvalifikovaného a nekvalifikovaného cizince, protože možná toho, kdo bude obcházet město a dávat lístečky za okno za špatné parkování, tak prostě rodilého Pražáka křtěného Vltavou to bavit nebude. A když to dělat nebude chtít a je to potřeba, tak to musí dělat někdo jiný. Takže vůle pracovat, to si myslím, že ještě jedna hodnota, kterou se musíme doopravdy učit a vštěpovat. Mohli by ještě pánové Jančárek a Rouček okomentovali příspěvek tady pana hosta, který pohovořil o své zkušenosti se zřejmě nepřátelským nebo méně pohostinským prostředím Česka, které tedy nakládá s cizinci, kteří tu žádají například o azyl nebo si vyřizují různé dokumenty a podobně? Já myslím, že jste tu situaci jste popsal dobře. Ta je taková, jak jste ji popsal. Tam není, o čem bychom měli nějakým způsobem s váma diskutovat, protože tak to opravdu vypadá. Samozřejmě je to důsledek nějakého vývoje ve společnosti a je to i poptávka těch lidí, jakým způsobem vlastně koho si zvolili a jakým způsobem ta státní administrativa pracuje. Já myslím, že na tomhle tom není třeba co měnit. Já jenom ještě, jestli bych se mohl vyjádřit k té otázce toho příkladu Velké Británie, ty změny. Jo. Tam já bych upozornil na jeden takový zajímavý fenomén. Jo. Ta změna v rámci Velké Británie z toho jakoby nadšeného a otevřeného přístupu k migraci až po tu dnešní jakoby opravdu politiku, kdy se bude omezovat, není způsobená pouze migrací, teda, jak bych řekl, ze zemí mimo Evropskou unii. Ten problém ve Velké Británii je způsoben tím, jakým způsobem dolehlo na Británii povědomí o tom, jakým způsobem se odehrála migrace v rámci Evropské unie. Že všichni si pamatujete, když bylo v roce 2004, když se rozšiřovala Evropská unie, jaké pozdvižení vypadalo heslo ve Francii, že, ohledně polského instalatéra. A v Británie byla jedna z mála zemí, která v té době otevřela svůj pracovní trh bez nějakých omezení, kromě teda Dánska a Švédska. Ale de facto za 10 let tady máme, vyrostla nám polovina generace a to povědomí ve společnosti se změnilo, i když samozřejmě studie, která vlastně byla zpracována na základě poptávky vlády, dokázala, že ta migrace byla prospěšná, že ta Británie na tom vydělala, ale prostě ty lidi mají pocit, že jsou ohrožený, že je ohrozená jejich jako existenční jistota, že je ohrozená jejich národnost a je to tak, že prostě v některých částech Británie je to menší Polsko třeba například, nebo menší, já nevím, Litva, nebo Slovensko, Česko, než ta samotná Velká Británie. Já proto říkám, že s tou otevřeností vůči migraci je třeba, já říkám, je to obrovská příležitost, není to hrozba, ale je s tím potřeba pracovat velmi odpovědně, aby se ta nálada nezměnila, aby tam byl ten souzvuk mezi tím, co chtějí politici a to, co chtějí voliči. Protože jakmile se tohle to pouto roztrhne, tak potom je to takový jako filantropství. Jo. Já teda se omlouvám kolegovi Liškovi, ale mně občas ty názory připadají strašně filantropistický. Jo. To, co se týkalo těch kolonií, no to je prostě, je to názor, já ho respektuju, že jo, ale já s tím teda z hlubě duše nesouhlasím, že jo, protože to bychom takhle mohli říct, že kolonie, že to budeme splácet do nekonečna a teď je otázka, jakým způsobem to budeme splácet a kdy a v jaké chvíli nám to vždy bude připomínat. Ne České republice, protože to není, ale Evropské unie jako takové ano, že jo. Na druhé straně prostě ta Evropská unie opravdu má snahu jako poměrně jakoby dobře pracovat jakoby s těma zeměmi mimo Evropskou unii, zejména s africkými země a ty pozitivní výsledky jsou vidět. A samozřejmě teď je v poslední době velmi zajímavý úkaz, že země Karibiku, kde de facto ty kolonie byly před 100, 150 lety, mají znovu požadavky o tom, aby se splatilo to, co bylo před 150 lety. Tak do kdy to bude? Jo, tam já bych byl trošičku opatrný, jakoby, abychom šli na tyhle, abychom vyhovovali těmhle názorům. Děkuju. Pokud jde o zařízení ministerstva vnitra, naprosto s vámi souhlasím, už jsem to tu řekl, jo. Ale já bych zmínil ještě jeden aspekt, protože ta xenofobie, rasismus, nálady třeba v Británii, v Holandsku, ve Francii, oni se
odrážejí i v náladách proti Evropě. Protože té krajní pravici se podařilo ty lidi přesvědčit, že za to může Evropská unie. A oni tvrdí, prostě, že kdyby nebylo Evropské unie, kdyby nebyly otevřené hranice, tak bychom do toho neměli. Takže Farage, když mluví v Evropském parlamentu, on nemluví o nějakých uprchlících ze Sudánu nebo ze Syrie, jo, nebo o Indech, Pákistáncích, Bangladešcích, které v té Británii mají, ale on mluví o Rumunech, jo, a mluví jako Hitler. Hordy prostě přicházejí, špinaví, nemoci přitahují do Británie. Akorát tam chybí ještě, tak postavíme koncentrační tábory. Jo. To bylo před 1. lednem. Když za leden přišlo do Británie celkem 22 Rumunů, jo, tak na to nemá odpověď. Ale oni nepoužívají ta čísla, nepoužívají ty statistiky, nepoužívají ty studie a dokonce ani ne vláda, ani labouristická opozice, aby dokázali prostě, že přistěhovalectví jak zvenku Unie, tak zevnitř bylo prospěšný. Jo. Zajímavé je, že tyhle nálady nejsou v Irsku třeba. A přitom Irové mají víc Poláků a Litevců, jo, než mají na počet obyvatel, než mají Britové. Jo. Ještě bych zmínil taky jeden aspekt, když jsme u těch Poláků a Litevců. Když vezmete celou východní Evropu, od Estonska až po Bulharsko, my jsme taková výjimka trošku, nebo Slovinsko, řekněme, ještě Slovensko určité míry, dočástečné. Jo. Tyto země ztratily 10, 15, 20% populace. Jo, takže tam, když mluví o migraci nebo emigraci, tam mají přesně opačný problém. A oni nevědí, jak ty lidi dostat zpátky. A teď z toho mají takové docela trauma, protože mladí Estonci a Lotyši jsou v Anglii a v Irsku, je nedostatek pracovních sil a chodí tam Rusové z Ruska. Jo, takže oni se bojí Rusů, korteď po Krymu a Ukrajině, jo, ale zároveň tam mají víc ruských přistěhovalců, než co měli předtím, protože ti mladí Lotyši a Litevci prostě jsou někde jinde. Jo. Takže ono to má jako mnohem víc rovin, mnohem víc aspektů a jako si myslím, že je dobré se o tom pobavit a vnímat to taky třeba při formulaci ale stranických programů nebo politik, představ a tak dále. Děkuji. My pomalu spíjeme do finále, za chvíli otevřeme neformální část, ale ještě tady pan Liška chce napadnout pana Jančárka, tak prosím. Vůbec ne. Já bych jenom řekl dvě krátké poznámky, navázal na pana poslance Roučka a řekl, že ten obraz je skutečně mnohem plastičtější, než se z těch krátkých i našich vyjádření, i mých vyjádření může zdát. Třeba to vítězství, nebo respektive ten nástup velký v posledních volbách komunálních ve Francii, se nedá interpretovat pouze jako vzedmutí nacionalismu a rasismu, protože ta podpora Le Penové je velmi diferencovaná, vztahuje se i ona nejsilnější právě v těch městech na jihu, které zaznamenaly těžký odchod vlastně elit a mozků a pracovních sil kvalifikovaných a tak dále. Naopak je to především nutné interpretovat jako totální prohru levice socialistické ve Francii, ale velkou část těch voličů třeba tam nabrali zelení, kteří naopak velmi skórovali v těch komunálních volbách. Znamená, není to úplně jednoznačné a ten fenomén se netýká pouze zemí, které čelí řekněme, nějakým vlnám, nějaké vlně imigrantů, ale i tady nedávno, třeba v Maďarsku, to je pár kilometrů odsud, se v parlamentu čtou seznamy židovských novinářů. Jo? Jako a to tolik desítek let po druhé světové válce. To znamená, tenhle ten fenomén je potřeba vnímat mnohem plastičtěji, než se zdá. A za druhé, jenom ještě k těm koloním. Já tady vůbec jsem nechtěl vzbudit dojem, že si máme stanovovat nějaké repaymenty, nějaké náhrady a tak dále, ale zároveň je potřeba při definici a především v pravování respektu k lidské důstojnosti a humanitární aspekt celé téhle věci, azylové a imigrační politiky, je potřeba mít na paměti mimo jiné i proto, protože to byla Evropa a evropské země, které zbohatly a které dnes prosperují v přímé návaznosti na to, že dlouhá desetiletí, ba staletí kolonizovali a vyvražďovali okolní národy. Jenom Belgičané zavraždili 6 milionů lidí v Kongu, jo, kaučuk a tak dále, to je prostě story, to je prokázané a tak dále, to znamená, je potřeba dneska, když se bavíme o několika málo stovkách azylových žádostí, mít na paměti třeba těch 6 milionů lidí v Kongu před 120 lety. Ještě dotaz či poznámka z publika, prosím paní. Vydržte vteřinku, k vám připutuje mikrofon.
Myslím, že tím se dostáváme už k samému závěru té formální části a potom už se můžete sami vrhnout na naše hosty. Dobrý den, já se jmenuji Eva Dohnalová. Já bych byla hrozně ráda, kdyby tahle diskuze mohla mít i nějaké konkrétní závěry. Tak jsem se chtěla zeptat, když jste vy tady všichni vyjádřili právě sympatie pro syrské uprchlíky, jestli v rámci svého mandátu můžete podpořit myšlenku, kterou tady zmínil Martin Rozumek, že by česká vláda teda podpořila to, že by bylo přijato nějaké množství syrských uprchlíků, buď to z Bulharska nebo třeba z Jordánska. Jestli byste se k tomu mohli vyjádřit, děkuji. Pan Rouček. Já s tím problém nemám, já jsem zmiňoval i Švédsko, my samozřejmě nejsme tak velcí, tak velkorysí, tak bohatí jako Švédové, ale minimálně prostě nějaké morální gesto, pár stovek lidí. A s panem Sobotkou to nějak proberete tedy? Prosím? S panem Sobotkou to tedy nějak proberete? Jestli bude mít čas, tak jo. Pan Jančárek, případně jeho konzultace s panem Babišem. Jo, děkuji, já určitě, teda pan Rouček asi bude mít silnější slovo, že pan ministr Chovanec vlastně to má na starosti, takže jako samozřejmě to je věc, která se týká ministerstva vnitra zároveň a osobně si myslím, že nějakým způsobem, že jo, Česká republika se k tomu musí postavit, že jo, to jsou věci, že jo. Já bych teda nejenom, abychom řekli, že máme teď jako 1000, jo, Česká republika se k tomu staví, jako já bych řekl, my do toho opravdu investujeme hodně. Jo, vímte si, že v roce 2012-2013 každý rok kolem 2-3 milionů euro jde na pomoc do syrských, teda do tureckých a libanonských a jordánských utečeneckých táborů. Jo, není to tak, jako že by Česká republika stála absolutně mimo. V minulém roce bylo poskytnuto Bulharsku 25 milionů euro. Jo, to jsou věci, které samozřejmě nejsou na předních stránkách... Korun, omlouvám se. No, to je pravda, děkuji. Já myslím, že je třeba s tím nějakým způsobem pracovat. Jo? Takováhle věc je opravdu, protože jako to by se mohli říct teď 1000, nebo by se měli říct jako 500 nebo 2000, že jo? Kde je hranice? Já myslím, že tady je třeba si říct, jako ano, v této otázce se musíme k tomu nějakým způsobem postavit. Pan Svoboda? Případně apel na pana Bělobrádka? Jistě, samozřejmě solidarita je v případě Sýrie něco, co je potřeba podporovat v konkrétních činech. KDU ČSL byla snad první politická strana, která už někdy v roce 2010 pořádala před syrskou ambasádou v Praze protesty proti tomu, co zahájil syrský režim proti vlastním občanům, takže konkrétní činy v oblasti přijímání uprchlíků ze Sýrie by měly být logickým následkem. Pan Liška? Já žádný veřejný mandát nemám, který bych mohl v tomto využít, ale chci říct si za zelené, že nepochybně, a nejenom v tomhle konkrétní případě, tomu vyslovuji podporu, ale vůbec přeju si a prosazujeme to na všech úrovních, kde působíme, aby se Česká republika stala mnohem vstřícnějším místem pro život těch, kteří sem přicházejí, aby pomáhala těm, kteří to potřebují, aby cítila víc odpovědnosti, nejenom za ty, kdo žijí tady, ale i ti, kdo žijí ve zbytku Evropy a ve zbytku světa. A přál bych si, aby se to co nejvíce projevilo i v zákonech. My máme neskutečně sešněrované zákony v oblasti imigrační a azylové politiky. Úplně zbytečně v minulosti to vedlo vyloženě k šikanování těch lidí, kteří na našem území žili od už nedůstojných prohlídek a kontrol jejich soukromého života, intimního života a tak dále, až po ty obecnější nastavení. Takže pokud se v tomhle něco změní, zelení rozhodně budou stát za takovými změnami. A ještě, pánové, vaše poslední slovo a váš realistický pohled na to, jak to opravdu se syrskou pomocí dopadne. Přesně. My máme takový nástroj, ministerstvo vnitra, který se jmenuje Medevac. A to jsou ty evakuace, jakoby na léčení těch pár lidí, kteří teda něčím byli postiženi zdravotně, na zdraví. A ta naše odpověď česká je vždycky stejná. Ať je krize jakákoliv, kdyby celá Sýrie lehla popelem, my máme Medevac, vezmeme 3 až 10 dětí na léčení, odvezeme je zase zpátky, je to 5x v hlavních zprávách a to je ta česká odpověď. Já bych prosil, abychom aspoň někdy dokázali prostě zareagovat nějak jinak než tím Medevacem, případně penězem.
k tomu bude vyjadřovat úplně nejsnáze k té Sýrii. No určitě ano, z pohledu i třeba mě osobně, z pohledu průmyslu, pojďme to udělat, ale já se vrátím zpátky k tomu, co jsem říkal úplně na začátku, ale pojďme také mluvit v číslech, mluvit trošku transparentně, to znamená říci ano, přijmeme nějaký počet lidí, bude to stát takové prostředky a potom my jako voliči, vůči vám jako politikům, musíme chtít, abyste ty prostředky někde našli. A pokud teď už máme státní rozpočet zhruba 100 miliard v záporu každý rok, tak to znamená, že my jako voliči musíme vzít na vědomí, že pokud se nezeštíhlí státní správa a tak dále, že místo toho nebude něco jiného, takže my musíme říct, OK, tak prostě budu platit o 5 korun víc za elektřinu, abych tady měl svěřené, já budu platit klidně víc tady za tohleto. A v případě, že se ty prostředky nenajdou, tak také my sami jako občané, nebo vy, my, musíme říct, jak my na tom chceme participovat. No, tak ne vždycky je dobře říkat jenom politikům, najděte. Někdy možná říci, OK, tak kolik jste vy ochotna na to přispět ze svého platu. No, když bude nějaká sbírka, já rád, těším se na to, ale musím vždycky říkat, že všechno má nějakou cenu, ty peníze prostě vždycky tam má dát i dál, jenom ve státním rozpočtu se dají do mínusu, v tom firemním životě to tak moc nejde, takže vždycky musíme mít na stole všechno. A jenom ten poslední komentář by byl, pro mě to bylo moc zajímavé, já moc děkuju za tu příležitost tady poslouchat pány kandidáty a moc bych si přál, aby tak jako já jste vy všichni k těm volbám přišli, to je asi relativně jedno, koho budete volit, ale abyste se tam... Jedno to není. Mně to já nemůžu říkat, ale abyste opravdu využili ten svůj mandát a využili tu možnost se vyjádřit i k tomu, co se tady slyšeli a aby ta účast byla co největší. Naši hosté jsou teď vaši. Děkujeme za pozornost a děkujeme za účast, pánové. Naschledanou. Děkuji.